Já můžu udělat správně jednoduchou věc. Praš tu cigaretu. Tak jestli chceš takhle? Mám to típlo. Kouřím není zdravý. A proč kouříš ty? Tohle, kdyby si udělal někomu hospodě, tak tě přerazilo z toho. Taky u Milanovi. Jarda se přiznal, že mi schoval všechny hrnce, až schopil mi tam tu kládu. To je všechno, co tam děje v lese, dělá Jarda. A nenašel tam náhodou powerbanku? To asi nevím, našel jsem powerbanku. Počkej, ale on tam byl prý 15, když se mi to stalo. Co powerbanku? To jsem nenašel. Já jsem nehledal. Ahoj Jaro. Vítáme vás všichni. Jarda je fintař. Jo, jsem lidičky, jsem fintař. Jirka má pravdu, jsem fintař. Můžu mi dávat do táboráku kameny a listí? Jarda. Je to pravda? Jo, já. Ukáž. Můžkej. Tady je 5 korun. Tady už Jardu. Máš 5 korun, musím tě. Hej, máš 5 korun? Jardo, máš 5 korun. Jde 5 korun, chci 5 korun. 5 korun jenom svá. Počkej, já ti dám, jo. Jde tady 2 korun, po pajdu. Pajdu, 2 korun. A ještě znám Fyziho a... Koukáš na Fyziho, Jardo? Jo, koukám. Fakt, jo? Jo. A líbí se ti? Jo. Fakt, Fyzi se ti líbí. A ne, když koukám Fyziho, tak já nejvíc miluju... Humio. Mě to spíš připomíná nějakýho egyptského tanečníka, ne? Toho ne, Humio, tu kačku tam. Tu kačku, jo, holku, jo? No. To se tě líbí? Jo. Chtěl bys jí? Jo. I to já taky. Tak jí přeberem, ne, Jardo? Jo, přeberem. Love, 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 love. Správně, love, Jirko, love. Dej mi prachy za to. A kolik chceš? Pár peněz. Slyši, jak vlastně už čo, Adriánek. A to viděla celá škola. Co? Co viděla? Škola. Ale co viděla? Tebe, jako se mnou, na stream. Fakt, jo? Jo. Já přijdu druhý den do školy. Všichni mě tak zdravej ve škole, říkám. Co je to? Říkám, co se stalo? A oni říkají, potkal si Jirku, říkám, jo, potkal, co na to za problém všichni, ty vrdo. A co Šárka? Musela jsem makat more, brigádička? Jo, mně se líbí ta Šárka. Jestli to je ženská, tak je to dobrá. Fakt to? Jo. A nevadí, že je starší? Ne, fakt? Já starší mluvím. Jo, tak to já mám pro tebe jednu pecičku. Koukejte na ty ženské. Správně, Jarda, správně. Natáč. Ty můžeš. Brikulasa. Víte, jsem Brikulas. Jsem fintař. Bacharovně. Vidíte šťávičku? Vidíte šťávičku? To bych si dal šťávičku. Potřebuji šťávičku. Vidíš? Já nevěřím. Tohle dělat, to je takový vyklad. Tady. Zájem. Ukáž. To tam je někde hoří asi, že? Lidičky, to jsou šťávičky. Víš co, když se na to myslím, Jardo, že se to nebojí prostě říct na rovinu. Já jsem oproti tobě úplně sedlák. To bych si dělal šťávičku. Oni jsou prostě 2 metry od něj, oni to prostě řekne na rovinu, chápeš. Užíváš si života? Jo. Tak to má být. Na stole. Co jsi říkal? Nic. Čauký kočičky? Jo. Ty jo, takhle jsem nebala Šárku ani já. Já tě taky můžu zbalit, Šárko. Do Kristýnka, nevím, do pečet.
Tak to by byl kotel, to by byl kotel, kotel content, kdyby Jarda bal šárku. Díky za 5 milionů dolarů. To je můj milion dolarů. Správně. Ne, Jirko, mě posílejte peníze. Kouření není zdravý. Ani nepiješ? A nepiju alkohol. Fakt ne? Nic nepil? No ale já jsem tě viděl u školy, jak jsi tam zlomil. To je zlomil. No byl jsi opilej celý. A rozbil jsi tam stůl? Ne. Fakt ne? Ty vado. Jardo, umíš anglicky? Jo, něco jo. Třeba jaký slova? Slova nemám. Tak mi pravdě sleží? Jako kdyby je stvořil Bůh. Cože? Prosím. Tu tady to píše. Něco o Bohovi, ale nevím. Já jsem tady to píše. Jo, aha. A počkej, ale co, cože? Já jsem to neslyšel. Jarda, je tady! Mistr Jarda, posaď se v těch si žijte na dolu. Ale posaď se, já dělej chlapa. Teď tady máme společnost. Já jsem se lekt. Fakt, já taky. To je můj kamarád ze střední. Ten toho znamenil. On je ty rychlosa. Ok. Co jsem? Neštít se.